Máme tady další pokračování Dragon Age Procitnutí, takže vítejte u něj a před námi je další kapitola. Je to vlastně poslední kapitola z té části hry, kdy si hráč může vybírat, v jakém pořadí bude ty hlavní questy plnit, a nás čeká Černá mokřina, takže musíme na to ještě vybrat partu. Rozhodně půjde Nathaniel, tam jaksi není co řešit. Ten i kdyby chtěl odpočívat, tak má prostě smůlu. Dále, myslím si, že by nebylo od věci mít tam s sebou Ogrena. Konec konců, chtělo by to nějakýho pořádného bojovníka, ale protože v Černí mokřině podle všeho straší, tak by to chtělo mít taky někoho, kdo se vyzná v nějaký takový tý jaksi temnější magii. A to by mohla být právě Velana. Takže bereme i tu. A pojďme do toho. No, vypadá to tady docela strašidelně. Dorazili jsme sem v noci. Tamhle nějaký dva vlci okusují mršinu. Je tu. Tak to se asi máme na co těšit. Někdo další nějaký rozumy a poznámky? Hey, look at me, I'm an elf. Trees are pretty. Tra-la-la. Jo, to jsem čekal. Co Nathaniel? I once heard that the Black Marsh was haunted. Objevné. A co Velana? Must you disrupt my thoughts? Ty máš taky nějaký myšlenky? To se divím. A je tu nějaká značka. Na vykladící se staré značce stojí pozor v Černé mokřině. Jak to bylo? Straší. Jo, dáme si pozor na duchy. Jo. Tamhle nahoře houká nějaká sova a před náma jsou dva vlci. Jeden je dokonce alfa. No, tak asi na ně vlítneme, ne? Čich je víc. Dobrá. Pomůžeme si nějakým granátem. Máme jich spousty, tak šoupneme tam třeba ohnivej. Až přijde. Jo. A ještě tam šoupnem ledovej. To bude taková nečekaná změna. No a je to. Je tu nějaká mrtvá kráva. Vypadá to, že ji tady okusovali. Podle všeho by tady měla být nějaká vesnice, taky zkusíme najít a najít tam někoho, kdo nám poví, co se tady sakra děje. My father used to tell me stories about the Black Marsh when I was young. He said evil magic killed everyone here. This was just before the rebellion. A great mystery at the time. Nekecej, já teda o tomhle místě nevím ani fňl. Tudíž by mě nějaký informace, i když třeba jenom legendy, docela zajímaly. They never found out what happened here. Once the monsters appeared, the marsh was abandoned. I used to dream of coming to the Black Marsh and setting things right. Little boy dreams. No tak teďka máš šanci to tady do pořádku dát. A pokud je vůbec nějaká šance to udělat. Nevím, nevím. So I am. If someone had told me I'd end up here, I would have laughed at them. But times change. When I was in Kirkwall, I thought I would return to Ferelden to take command of my father's garrison. Now, here I am. A Grey Warden and fighting both Darkspawn and demons. Interesting. Jo, úžasný. And the fun never ends, I suppose. Good to know. Anyway, the haunted marsh awaits. Jo, jo, to teda jo. Mhm.
Dobře, tak se půjdeme na ty bubáky tam podívat. Zatím není kam uhnout, takže cesta je jasná. A tam na dálce vidím nějakou budovu. Killing the Grey Warden who murdered your father. You actually joined the order. Are you trying to pick a fight, Velana? Baiting me like this is juvenile. I just wanted to know how you felt. How do you feel knowing you murdered all those people because you were too arrogant to check your facts? Warm and fuzzy. You're a terrible person. And your ears are clownish. What? Who's juvenile now? Jako klauna. No jo. Hezký. Tak jo. Hele, tamhle nějaká ruina. No nevypadá to, že by tu ještě někdo bydlel. Tak přijdeme blíž a podíváme se na to. Další alfa. A už jdou jeho kámoši. No tak dobře. Jdeme na ně. Nathaniel tam zase šoupne nějaký granát. Musíme opět ohnivej. Plky. Máme to v krku. Jo, je tu nějaká mrtvolka. Asi se tu fláka už hodně dlouho a má tady lístek, který jste našli v černé mokřině v kostnatých prstech jednoho kostlivce. A prázdná láhev od jedu, stačí jediná kapka. Ten chlápek to prostě ukončil. A máme díky tomu nový úkol a záznam do kodexu. Naštvaný dopis od Bonny. Corinne, je ti snad náš vztah k smíchu? Jsem pro tebe jen dalším žertem? Co si mám jako myslet, když se probudím a najdu ten zamilovaný dopis? Následuj mou cestu lásky, drahoušku. Jsi má paní, kráska, co mě láká. Živíš mé tělo a hýčkáš mého straka pouda? Opravdu, Corinne? Starám se ti o straka pouda? V životě jsem neslyšel odpornější věc. Jak to nazvat, že jo? Říkala jsi, že pro mě máš překvapení, že mám jít po tvých stopách? Uah, pohrdám tebou, hnusíš se mi, ty malicherná, špatně rostlá bradavice. Minulý týden jsi mi slíbil, že se mezi námi všechno změní. No, tak jsi měl pravdu. Opouštím tě. S nenávistí a záští Bonny. Jo, už žádný strakapou. Každopádně máme díky tomu úkol a potřebuji zjistit, jaký vlastně, protože mi to není tak úplně jasný. Jo, počkat, oni tam jsou ještě nějaký další nápovědy ohledně hádanek. První nápověda říká, jsi má slepice... teda ten ví jak balit ženskou, že jo? Paní mého hejna. Živíš mé tělo, no a staráš se o mého straka pouda, no to je ideální opravdu. To se nedivím, že se na něj vykašlala. Ale hledáme teda buď straka pouda, nebo slepici, nebo něco takového, jo, aby nás to dovedlo dál. Mrtvola z Plozence. To nemění naše práce, jak je to možný? Dead. Kristoff's doing maybe. The Darkspawn are definitely here. And someone has been killing them. Jo, Kristoff tady určitě je a bojuje s ním. Sakra, co to je? Nakažený vlkodlak? A kruci? No, tak tohle je novinka. Pěkně hnusná novinka. Co by na ně mohlo platit? Ohýnek, ten máme ještě jeden, tak to zkusíme. Jdou další a další. Hodíme na ně ještě ledovku, to je schladí. Jo,
tak jo. Šoupneme tam ještě rozklad duše. To moc nepomohlo. Uf. To bylo dost nepříjemné. Ale koukám, že jsou docela bohatý. As you wish. Potřebujeme se na tyhle ty šmejdy podívat do kodexu, protože to je něco novýho. Tady. Když mi jeden muž v západním vrchu říkal o tom, jak se setkal s nakaženým vlkodlakem, skoro jsem mu to i věřil. Častože jsou vlkodlaci jistým druhem ohavnosti, jsou to vlci posedlí démonem zuřivosti, nebo tak se to alespoň říká, je pravda, že jejich těla stále žijí. Kromě lidí, elfů a trpaslíků mohou podlehnout nákaze i medvědi a vlci, takže si lze představit, že je ohrožena každá živá bytost, dokonce i vlkodlak. Ten muž viděl, jak ta bestie přepadla medvěda. Prý se objevila ze stínů takovou rychlostí, že bylo vidět jen rozmazanou šmouhu. Medvěd byl mrtvý během několika vteřin. Děkuji stvořiteli, že jsem nikdy neviděl ani obyčejného vlkodlaka. A jsem si jist, že se nikdy nechci setkat ani s tím nakaženým. Spátrání po vědomostech, cestopisy učence oltáře od bratra Genitivyho. Jo, Genitivy jsou i věci, které jsi neviděl. Tohle asi bude ta vesnice, ale to jako... Mám takový pocit, že tady už nikoho živýho nepotkáme. Ale kurník. No jasně. Další část té hádanky. Ztracen pod stromy zvedne hlavu a vidí, její spalující láska na cestu domů svítí. No to je hotové Casanova. Pod stromy světlo. No, uvidíme. Je tu nějaký mrtvý Mabary. Chudinka. Ale má střívko. Touhá kožovitá struna, která se řemeslníkům hodí k mnoha účelům. No. Je to trochu nechutné, ale... my to potřebujeme. Co to? Další vlkodlaci. Ale no tak. Schladíme je. No tak. Jdou po Nathanielovi. Doupneme tam ještě blesky. Další běží vzadu. Uf. No ale mají dost. To je hlavní. A tady něco je. Tato zpráva byla zřejmě ztracena již před mnoha a mnoha lety. A teďka je nově nalezená. A je to nový úkol břímě viny a... kodex. Poslední vůle Karstena Wilda. Ty tři panenky z Černé mokřiny za mnou přišly, abych jim pomohl. Byly mladé, krásné, plné života. No přesně takové, jaké je ona chce. Věnovali mi zlato, šperky a rodinné klenoty. Dovedl jsem si představit, jak jim tyto poklady jejich matky, otcové, strýčkové a bratři se slzami v očích vnucují. V naději, že to bude stačit na vykoupení životů, které byly zaslíbeny jejich baronce. Slíbil jsem, že je všechny tři propašují z Černé mokřiny. Ona se o tom doslechla. Objevila se u mě v noci předtím. Její oči se podobaly dvěma chladným, bezvýrazným oblázkům. Její vlasy byly zacuchané a prokvetlé šedinami. Pochopil jsem, k čemu ty ženy potřebovala. Schoval jsem je ve svém povoze. Než si zalezli mezi stohy slámy, ta nejmladší z nich mě objala a řekla: Stvořitel ať nad tebou bdí a opatruje tě. Dovezl jsem je na rozcestí, kde na ně čekala barončin sluha. Převzal povoz. Jejich rodiny se to nikdy nedozvěděly.
Ta čarodějnice splnila své slovo a věnovala mi truhlu plnou zlata. Nakrucovala se přede mnou jak malá holčička a oči tentokrát jen zářily. Zasloužil jsi to do posledního zlaťáku, kupče. To zlato mi ale štěstí nepřineslo. Na každé minci jsem viděl jejich obličeje. V jejich cinkání jsem slyšel dívčí hlasy. Nemohl jsem to vydržet. Celou truhlu jsem zakopal v nejvzdálenější části mokřin. Přesto jsem nedošel k lidu. A ani v to nedoufám. Dokud nepředstoupím před samotného stvořitele, své svědomí neumlčím. Karsten Wild. Listu je přiložena mapa pokladu. Takže hledáme poklad. Nějaký prokletý zlato. Výborně. No tak hlavně, že bude naše, ne? Tohle taky trošku vnáší světlo na to, co se tady vlastně stalo. Ale stejně mi to nějak nejde do hlavy. Možná bychom se měli podívat tady na tu zprávu. Po oprášení lze přičíst, tato vesnice je opuštěná, nechť dopřeje stvořitel jejich ubohým duším odpočinek. Nikde nikdo. No jo, opravdu je to tady opuštěný. A to tak, že prostě úplně. Můžeme se ještě vrátit ven před bránu vesnice. A tady byla totiž nějaká další odbočka vedoucí do bažiny, tak se tam zajdeme podívat. When I was a child, I visited a traveling fair that had an entire dragon skeleton on exhibition. Teda tohle se jen tak nevidí. To je dračí lebka. Obrovská. Tak má asi velký mozek, musí být strašně chytrý, že jo? A tady nějaký kousek, co z toho vypad? A máme díky tomu nový úkol. Jo, stará dračí kost. A tady nahoře je nějaká trhlina v závoji. Co to je? No jo. Velena má pravdu. Tam se prostě ten závoj protrh a tam tudy unikají do tohle světa nějaký démoni. Ale my jsme tady zatím žádný, jakoby nepřirozený démony nepotkali. Jenom nakažený, ale to je vinou splozenců. Je to záhada. V každém případě, tamhle k tomu se nedostaneme, ta brána je zavřená a dost masivní. Možná to půjde tamhle vzadem. Nějaký kytičky. Koupací koník, no jo. No teda. To bude asi nějaký dárek, ne? Ale pro koho? Je tam spousta věcí, ale... All right. Já to neotevřu. Jedině s klíčem a ten nemáme. Ale je tu ještě něco. Městské záznamy. Před několika lety v kraji řádila dračice, která se cpala dobytkem i lidmi bez rozdílu. Netrvalo dlouho, než se uhnízdila poblíž vesnice Černá mokřina. No to je tady. Báli jsme se, že začne krmit své mladé lidmi z vesnice, tak jsme poslali své muže, aby besty odehnali. Žádného z nich jsme již nikdy nespatřili. Asi to byli pěkní ubožáci, no ale proti dračici to se není čemu divit. A do té doby nová baronka pro svůj lid takřka nic neudělala. Tentokrát však vyšla ze svého sídla a řekla nám, ať se již nebojíme, že jsem byla vyslána z Orlé nejen proto, aby nám vládla, ale také, aby nás chránila. Slíbila nám, že ještě před západem slunce dalšího dne dračice zmizí. Vydala se za ní hned ráno, sama. Byli jsme si jistí, že se zbláznila, co by si mohla samotná žena počít s drakem. O západu slunce se však ozval ohlušující třesk podobný hromu, až to otřáslo zemí. V zápětí se nám naše baronka vítězně vrátila. Po dračici nezůstala jediná stopa. Baronka odhodila svou odměřenost a dala se do zpěvu a tance i s těmi nejchudšími z nás.
Zlí jazykové sice šířili zvěsti, že je to čarodějnice, ale nám na tom nesešlo. Její kouzla nás zachránila a my ji za to milovali. Ze záznamu vesnice Černá mokřina. Tak ona sama porazila tu velkou dračici. Tady je to opravdu velice tajemný. Nedá se nic dělat, musíme opět opustit tuhletu vesnici a pokračovat dál do bažiny. Je to jediná cesta, kterou ještě můžeme jít. Kopřiva. What is that? It looks like something ghostly. Almost like the fade. Jo, trhliny v závoji. Závoj nebyl nikdy pořádně prozkoumán. Tevinterští kdysi zastávali teorii, že je závoj tenký v místech, kde došlo k velkému krveprolití. A jak nám oltář s radostí neustále připomíná, magistři říše fyzicky pronikli do úniku jen jedinkrát, což skončilo katastrofou, která zničila Zlaté město. Povídá se, že na rituál bylo třeba obrovské množství lyria a krev stovky otroků. Ale byla to vlastní smrt, která propojila oba světy, nebo jen krev a lyrium, a nebo obojí? Démoni se chopí každé příležitosti, každé trhliny v závoji, aby vstoupili do našeho světa. Když je závoj natržený, je velmi těžké to napravit, někteří dokonce říkají, že to ani není možné. Z přednášek prvního čaroděje Vensela. A zrovna tady to natrhlí, jak si je. Si by to chtělo nějak sešít, ne? Don't be foolish. Dá se tam tudy projít. Tak to nevím, kam až nám to dovolí pokračovat. Prostě půjdeme dál a uvidíme. Vlci, do toho vlkodlaci, no výborný. Šoupneme tam bombu. A zkusíme tuhle tu rozkladu duše. A hned na to blesky. A je po všem. Ale tady někdo odpočívá a už pěkně dlouho. Wow. No jo? Your wish is my command. Pěkný výhled a další kus dračí kosti. Teda, to je docela strašidelný. Úplně jak tamhle ta prapodivná stavba. Všude bažina, A tady je spousta těch stromů. To by možná mohlo poukazovat na to další vodítko. Ale, co to je? Přípračně vlkodlák. A další. Jo, tady. Podívej se nahoru a světýlko a ukryté vodítko. Další část. Mrtvolně chladnýma očima shlíží, drak cenu tvou střeží. Tak to si myslím, že vím, kde by to mohlo být. Ale to znamená, že se musíme vrátit. Ach jo. Jenom doufám, že to odhaduju opravdu dobře. Ale jako snad jo. Žádný jiný drak tady není. Tak co, je to tady? Jo, ukryté vodítko. Got it. Přes vody oddoupěte baronky, když se vydáš,
Kde rybáři odpočívají, nalezneš, co hledáš. To by asi mohlo být na tom molu, ale háček je v tom, že dokávat je ta brána kolem toho sídla zavřená, tak se dozadu k těm molům nedostanem. No, takže to vypadá, že prozatím si musíme dát od tohohle úkolu pauzu. No, protože ta brána je pořád zavřená, neotevřeme ji a tudíž žádný rybáři nebudou. Bude někde tamhle, jo, věřím tomu, že jo. Ale je to dálka. Tak půjdeme se podívat tady na ten tábor. Vypadá to podezřelé. Kamení, lůžko, A vede to odsaď někam dál. Ale nejprve se na to pořádně podíváme. Kristofův medailonek, je to dárek. To znamená, že tady musel tábořit. Toto by mohlo být Kristofův tábor. Nikdo zde, no to jsem nestihl, ale prostě už tady není, jo, to je vidět. Ale tábořil tady. Musíme zjistit, kam šel. Doufám, že ještě žije. Protože pokud jo, tak by nám mohl hledat co zpovědět a konečně bychom viděli, na čem jsme. Pěkně prostě ne pro bojovníka. Ale už máme lepší. Tamhle to pokračuje někam dál, tak půjdeme nejdřív tudy. Je tu nějaký oltář. Sakra, vlkodlaci, opět. Čoupneme tam blesky. Ale ne. Sakra. A je to Nathaniel, kámo. To byl dost zběslý útok. No, tak jak je na tom? Vykašlávání krve. To je dost nechutný, ještě nám zašpíní naši krásnou zbroj. No, bude lepší ho vyléčit. Tady někdo prováděl nějaký rituál, to je jasný. A je tu stránka. Barončino tajemství. Poblíž kamenného kruhu je závoj tenký. Možná to způsobili mé rituály, ale spíš to tak bylo vždycky. Vnímám stopy prastaré magie. Možná, že to mě tam táhlo. Myslím, že děvčata to cítí také. Když jsme přicházeli ke kruhu, vycítili, že se něco děje. Byla jsem to já? Báli se mě? Něco na tom místě je mění, přetváří podle svého. Uměla bych si představit, že užívání jejich krve kvůli mému omlazení uvězňuje jejich duše v úniku. Možná se z nich stávají ti samí démoni, duchové, přízraky, kteří pronikají do mých snů. Já... Ne, na tom nezáleží. Nejsou nic, špinaví sedláci, a já jsem baronka z Orlé. Z deníku baronky z Černé mokřiny. Tady to pokračuje někam nahoru. Je tu kořen a hlavně další dračí kost. A dost velká, vida. Tamhle nahoře to asi taky někam pokračuje, ale je tam závoj, takže tam neprojdem. Ani nápad. Hele, dokonce tam jsou ty démoni touhy, ty démonky takový. No jo, provádět tam nějaký svůj ufiderní rituál, ale nemůžeme vylákat.
To je špatný. No tak, půjdeme dál. Však tady určitě ještě něco bude, ne? Tady je ten tábor. Takže jediná cesta, kudy jsme ještě nešli, je tady tudy. No něco je. Nejprve tu truhlu a kruci. Šmejdi jsou opravdu strašně agresivní. I bylo málo a Nathaniel by byl zase mimo. Ale recept na silný letvar uzemění. No, to je prima. A ještě drčí člebek. Osmička. Docela dobré, průbojnost brnění jenom jedna, ale 6 útok a šance na omráčení. Ale ani tak se to nevyrovná tomu, co používáme. As you wish. Ale musí být ta skrýš. Jo. Možná je to prokletý, ale nám se to hodí, ne? Prodáme to a co? Budeme bohatý. Jenomže tady asi těžko seženeme nějakého živého obchodníka. Pojďme dál. To bylo auto uložení. Ale ne, tyhle ty šmejdi jsou tady taky. To mě teda moc netěší. Jdeme na to. Je na čase otestovat taky nějaký novej granát. Přidanej do hry v rámci právě procitnutí. Máme 2. Odčarovací granát. Tato lahvička by se měla roztříštit po vržení, ne dříve. Ale, no to je jasný. Ale zkrátka, tohleto eliminuje magii. To znamená, že se to hodí proti nějakým kouzelníkům a tak. V tuhle situaci rozhodně ne. Ale potom tady je granát živlu. Lahvička s žíravou kyselinou. To je to velice, velice mocný granát, protože působí všema elementama. Jo? Poškození chladem, ohněm, elektřinou, přírodou, dokonce i duševní. Takže jako to je vynikající věc. Musíme to na ty šmejdy použít. Jo. Ty barvičky tam. Jo, tohle to je asi nejlepší granát v celý hře. Ano, na to si pamatuju. Talhirolu. Divný ovšem je, že jinak tady skoro žádný splozenci nejsou. Zdá se mi, že se blížíme až na konec. Že dál už to jaksi nepůjde. Ale hele, tady je vodítko. Tak tohle, že mají být rybáři, no mají tady podběrák, prut to jo. Hledej kameny, které jsou vyšší. Ten nejvyšší je tajnou skrýší. Jo, ale teďka fakt nevím, jestli je to někde zpátky, kudy už jsme procházeli, nebo ne. Každopádně podíváme se, co je tu dál. Tak a ještě dračí kost. Pokladnice. Ale nás nejvíc zajímá tohle. Protože to je Kristof. Yes, that is your Grey Warden. The
mother told it to me that if he was lured to this place and slain, that in time you would come. It was a trap, and we are all fools for falling into it. And the mother, she was right. The mother is always right. Jo. To je ten z té druhé frakce. Jednu skupinu ovládá nějaký architekt a tu druhou nějaká matka. No ale my o matce zatím vůbec nic nevíme. The mother is she that sent me. She that wished you to come to here. This place. I here before you is the first. And I am bringing to you a message. The mother, she is not permitting you to further his plan, whether this you know or not. So she is sending you a gift. Jeho plánu. No. We have come to the fate as well. It cannot be this. Haha, patří ti to. No ale počkat, tohle je únik? Ale ne. Už jsme tu jednou byli a nebylo to moc příjemný tenkrát. Taky není správný, že on si myslí, že spolupracujeme s architektem. To není pravda, kruci. Já ho nesnáším stejně jako tu tvoji matku, jako tebe. Fuj, ty jsi ale hnusnej. Neuvažoval jsi někdy o nějaký plastický operaci? The mother, she has deceived me. I am betrayed. Can never trust my mother either. Now I am being trapped in the fade with you. Ah, I am the fool. Jo, jak jsi ošklivej, tak jsi blbej. Ale jak se dostat zpátky? Jako je hrozný nad tím uvažovat, jo, ale... Jako kdyby bylo nejhůř, tak snad budu ochoten i uvažovat o spolupráci, protože... Tohle to není dobrý. Z úniku se nedostává snadno. The Grey Warden is wishing help. From the first. Do not be making me laugh. I will be leaving you to the children. I will be finding my own path back into the world. Back to the mother. Jo, takže každý na vlastní pěst. Ne, jak myslíš? Do nich. No tak. To je normálně v následnění. Uf, no sláva. More talking darkspawn. And now some mother to go along with it. Cute. Jo, sladký to bude, až se dostaneme zpátky. Need something pummeled? Yes, say the word. Někdo nějaký nápad? Must you disrupt my thoughts? I once heard that the Black Marsh was haunted. Už tomu taky věřím. No, je tady světlo, to je dobrý. Ale je to tady úplně jinačí a jsou tady kuřátka a hele, kdo si dá slepičí polívku? A je tu únik. Now's better than later. Wait, what did that snarly bastard say? The fade? We're in the fade? That's where humans dream, isn't it? Yeah. Dwarves shouldn't be here. We don't dream. We sleep like a stone. To možný, ale stejně tady seš.
Explaining why bad things happen doesn't help. Bad things happen, you want them to stop. And what happens to my body while I'm here? Someone could outrage my modesty. What little's left of it. Sod. Jo, jo. Není to zrovna dobré. Ale... ještě jsme naživu, jo? Může to být i horší. Jsme tady dohromady, společně. Takže uvidíme, co vymyslíme. Liriová žíla. Jo, na to si pamatuju. Můžeme doplňovat energii, HPčka a tak. Yes, it's only a matter of time. Forbid them from bearing weapons. You saw what happened to Calderon. Jako skvělý místo na dialog, opravdu jo. Není nad to si během boje začít povídat a já potom běhám od jednoho druhýmu, abych aspoň viděl, o čem je řeč. Nadpozemský letvar z Lyria. Tento předmět existuje pouze v úniku. To znamená, že když se dostaneme zpátky, že už nebude možný ho využít. Z toho plyne, že bychom teďka měli používat na léčení a doplňování many a takové ty věci, právě pouze tyhle ty speciální věci. Únikové věci. Tady je pořád ta bariéra, ale... hele, my můžeme projít. Nadpozemský léčivý obklad. To ne. A nadpozemský odvar výdrže. Taky dobrý. Zařízení na natržení závoje. Ale tohle, to je teprve něco. To je esence kondice. Podobně jako tenkrát ve věži kruhu. Trvalý zvýšení, no jasně, tak tady jich bude víc. To musíme najít všecky. Ale nejprve si dáme do panelu na rychlé používání tyhle ty kouzelné obklady a kouzelné odvary výdrže a tak. Abychom ji mohli využívat. Nadpozemský léčivý obklad. Tady taky. No, a ještě Velana. A to stačí. Dobrá, takže co tu máme dál? No, možná bychom měli aktivovat ten podstavec na natržení závoje. Co to vlastně dělá? Vaši činy v úniku mají dopad na fyzický svět. Tady byla předtím nějaká přívračná truhla, ale už tu není. Asi to znamená, že jsme právě teďka zašili závoj. A až se vrátíme zpátky, pokud se to podaří, tak tam najdeme už průchozí cestu. Že už tam nebude ta trhlina, která nám bude bránit v tom pokračovat. A sakra, stíny. To ty šmejdy naučí. I'll get on it. Liriová žíla, no tak jako můžeme to použít. Proč ne? Ale především zjistíme, kam dál to tady vede. Aha, nikam. Leda by někdo chtěl tamhle tu levitující loďku, ale... na mě je trochu moc daleko. Takže to otočíme. A najdeme nějaký jiný způsob. Jo, projdeme tudy. Tady jsou mrtvolky. A tady někde nahoře. Hele. Esence síly. Výborně. A je toho tu víc.
Vyšší démoni hněvu. No, zkusíme na ně dát ty protimagické granáty, třeba to pomůže. Ale tudy už bychom se mohli začít pomalu vracet zpátky do vesnice, ale potřebujeme tohle, to je jasný, esenci obratnosti. A... aha, tak ještě ne. Ale jo, je to tady trošku jinačejší, to jako rozhodně, ale... ještě se tady v té bažině zdržíme, protože... potřebujeme natrhnout, nebo teda sešít ty závoje. Démoni touhy. Tak jo, Natanieli, šoupni tam další antimagický granát. Aha, tak ne. Ono už je po nich. Jo. Esence magie. Já vím, že by se to možná hodilo někomu jinému, ale když je tu ta možnost, tak všechno bere naše hlavní hrdinka. Tady jsme už byli. Tady byl ten oltář, jo, na ten si pamatuju. A kromě toho, tady okolo, nahoru... tady byly ty démonky, co jsem viděl. Srovnáme je. Oni padají strašně rychle a ani se moc nebránějí. Jo. A je to zase v pořádku. No, co teďka tohleto? Runový kámen. To je zvláštní. Co je potřeba je nějak všechny aktivovat. Hej! Aha! Je potřeba je aktivovat, ale ve správném pořadí, jak to tak vypadá. Tak. Ne. All right. Tak tady teďka. Ale ten. Ne, taky ne. Musíme na to přijít. Možná tenhle. Jo. Jo. Jo, je to tam. A sakra, vylez nějaký démon, ale jenom slabý. Jenom želez je další. Ten už je silnější. Kolik ještě vyleze? Jo, velena ho zvrazí, no a potom jenom dorazí. Ten podstavec je najednou aktivní, můžeme ho využít. K něčemu. Zkusíme to. I'll get on it. Jo. Ale to zjistíme zase až v normálním našem fyzickém světě. Prozatím to tady máme zmáchlý. Podívám se ještě nahoru. A esence síly vůle, no tak to se hodí, to je jasný. Výborně. Budeme naprosto parádně nabustovaný, až se vrátíme zpátky. Tady jinak nic není, doufám, že jsem tu nic nevynechal. Je to tady celkem zmatečný, ta bažina, ale... jako myslím si, že jsem to prošel všechno. Takže posuneme se dál.
No, my lady, I did not forget. I merely... But I would never contradict your ladyship. No. I don't. No, please, my lady! Have mercy! No! No! Ah, no! Hej, osobo! Je ti dobře? I am most sorry, mistress. Nemáš u sebe nějaký prachy, jako reálně myslím. Ne, přívračný. Nemáš, škoda. No tak si tu lež. This must be what the village was like before it was forgotten. Jo, a tady to bude čachtický hrad. No tak zajdeme navštívit místní paní. Ruci, tak dost. Nathaniel tam šoupne nějakou bombu. Zkusíme zase tenhle ten granát. A jako ono to na něj asi zase tak moc nezabere, jo, ale... Pokud mají ty bytosti nějaký kouzla, tak by neměli být schopni je použít, nebo aspoň... Neměli by být aktivní, pokud už nějaký aktivní kouzla mají. Aspoň takhle nějak si to vykládám, ten popis toho granátu já. Nevím, jestli je to správně, ale v každém případě je hotovo a můžeme jít dál. Takže jsme se dokázali dostat za tu bránu, ale tam je esence síly vůle, já tam chci. Jak to mám udělat? To nepřelezu. Chci to bude chtít nějak obejít, nebo co? Jsou tu nějaký mrtvoly? Esence mazanosti, to znamená lstivost. Jo, to chci. Výborně. No, to je... Výhled. Tady jsou nějaký krabice, ale vstup je zabarikádovaný. Takže můžeme jít akorát okolo. A to končí tady. You. You're not a spirit like everyone else. How did you get here? No pěšky, hele, ne, počkat, já si stopnul autobus. Ale takhle, oni si jako uvědomují, že jsou v úniku. To je zvláštní. You were forced to come here? That's very strange. This is where my grandfather's ashes are buried. I come to visit him often. He was the last person to stay in Black Marsh. Once he passed, there was nobody left in the village who remembered. Jo, ale mě to nějak jako nedává smysl. Jestliže tvůj dědeček byl tady poslední a už je mrtvej, tak jak to, že seš tady ty? It wasn't always a ruin. There was a whole village once. Then that evil woman came and changed everything. She... Oh no! They've come back again. Quick, come hide in the crypt! No tak, já se neschovávám. A už vůbec ne do krypty, jo, jako když to tady vidím, nemrtvý a my se budeme schovávat na hřbitově, to mě moc nesedí. Naopak bych klidně si tipnul, že v té kryptě jich bude daleko víc, než tady venku. Ale máme v krku, nikdo další už tu není, nic z nich ani nezbylo a... Hele, rakev. I'll get on it. No jo, no, nechci si tam někdo lehnout. Now's better than later. Velikosti jako tak akorát, myslím, že bychom se tam vešli. No, tak jdeme do té krypty. Jsme sice v kryptě, ale pořád je to vlastně únik. Tak opatrně. Jo, už vstávaj, tak
was a bad idea. I'll get on it. To možná je, ale co na plat? Now's better than later. Můžeme zavírat a otevírat dveře od rakve. Třeba tady najdeme nějakou, která je zavřená a něco bude uvnitř. Měli bychom na to dávat pozor a nic nevynechat. Tamhle je ta ženská, ale musíme ji zachránit, no ne? Na ten jel by se mohl šoupnout nějaký granát, tenhle ten granát živlů třeba. Ale ono to asi nemá moc cenu. Ale dobře. Tak nevím, co s tím granátem se stalo. Zdalo se mi, jako by to nikomu neublížilo. Prázdná rakev. No tak jako, moc možností, co v té rakvi bude, asi není, jo. Buď bude prázdná, nebo v ní bude mrtvola, ale protože mrtvoly jsou tady oživlí, tak už tam asi žádná mrtvola nebude, tudíž budou prázdný. Tak tenhle ten zaspal. To hodně nebylo pěkný, takhle pozdě se probudit. Ale ta osoba utíkala někam tímhletím směrem, je to úkol jí zachránit, tak pojďme nejprve za ní. Musíme jí pomoct. Tady seš. And so you came, fell into my little trap. Not again. You have a knack for stumbling into traps, don't you? Such wonderful creatures, you mortals. So full of yearnings. So full of hunger. Jo, já jsem strašně hladový. A nikde tady nevidím žádnou restauraci, to je smutný. Tak já posvačím někde tady jako na tobě, jo? Uvidíme, jak chutnáš, démone. Mohli bychom toho démona zkusit zastrašit. Aha, třeba by to i vyšlo. You do outnumber me now, it's true. Clearly you mortals are not frail. Very well. Let the Baroness have you. I shall feed on whatever remains. Tak démon si nadělal do gatí. Jo. Takže nebude žádný boj a úkol už je hotový. Ale i kdyby boj byl, tak by z ní stejně nevypadla žádná unikátní věc, takže jako nemusíme naprosto ničeho litovat. Hele, tady je esence kondice. No tak to bych v rakvi nečekal. Jinak to tu máme projitý, takže můžeme jít zpátky a pokračovat jedinou možnou... to je příšera. Jedinou možnou cestou vpřed. To znamená tady dolů. Vám to nestačilo tady jednou. Krásně se tady povyšuje. To je moc pěkný. Rozdrcená hladová mrtvola, ta už hlad mít nebude. No, protože i Velana povyšila, tak bychom toho mohli využít a mohli bychom, no tady zatím nic, ale mohli bychom jí pořídit tu moc kouzel. A teďka bychom to mohli rozjet, ale na nějakým lepším místě. Sence mazanosti. Výborně, to se hodí. Je tu ještě něco, nějaký rakve a tak? Ne. Jdeme dál.
další vrtvolky. Hele, tady jsou ještě jedny favření. Dvířka, ale nic tam není. Tady taky. A další ospalec. Tady je to taky favření. Ale je tam prázdno. Can I get you a ladder so you can get off my back? Tady my máme už takových nadpozemských věcí, ale my je vůbec nepotřebujeme, protože ty nepřátelé jsou tady strašně slabí. Taky prázdno. A tady je to otevřený. Takže můžeme jít ven. No, nebyla to moc velká mapka a tady už je východ. A jsme venku. Možná, že někde tady by Velana mohla zkusit províst tu show. Tak, zkusíme se pokusit o poslední kombinaci kouzel. Nejprve teda potřebujeme nějaký to mocný kouzlo na posílení moci kouzel. Počkat. Jo, já jsem to předtím nepotvrdil, ale no tak. Takhle. No, teď už je to. Takže, moc kouzel, což udělá kouzla silnější. Do toho dáme bouři. A bouři vylepšíme ještě vánici. Jo, a je to tornádo. A my stojíme přímo v epicentru. No, ale naštěstí máme nízkou obtížnost, to znamená, že naše vlastní kouzla nám neubližujou, jinak by tohle vypadalo dost špatně. Ale takhle nějak to vypadá. To je hotová smršť. Můžeme se na to podívat. Poslední kombinace kouzel. A pokud na sebe narazí dvě bouře, nevyhnutelně dojde k chaosu a destrukci. Mák, který zkombinuje burácející ledové a sněžné porivy vánice s divokými blesky bouře, nechá vzniknout bouři století. Každý, kdo se do ní připlete, dostane pořádnou dávku elektrického poškození. Jo. No, teďka by bylo dobrý se nalákat nějaký nepřátelé. Možná bychom to mohli zkusit udělat i později, až budou nějaký nepřátelé před námi, ale teďka je tu nějaký voják. Hele, ty jsi taky převlečený démon? I don't remember any longer. We've been here so long at her mercy. I almost forget what it was like before. There is a spirit that's come to free us. Perhaps you could help him. If only that were possible. O jakým duchovi to mluvíš? Demons often attack the village. I don't even know how long we've been fending them off. A máš něco v kapse? Nemáš. No jo, však je to taky duch. Tak opustíme hřbitov. Je to tu krásný, ale stačilo to. Jo. Tak to vidíte. A oni ji tady prohlašovali za velkýho hrdinu, vlastně za hrdinku, která zachránila vesnici před drakem, no a někdy se z takového hrdiny může vyklubat ještě něco daleko horšího. Nikdo tě nebude poslouchat, na to zapomeň. Viděli jsme, jak ta vesnice vypadá v naší realitě.
totálně zničená. I won't turn around, mistress, I promise. I've tried to be good, mistress. Hele, esence síly. Já si neustále tady nechávám zobrazovat aktivní předměty, abych opravdu žádnou esenci nevynechal. A je tu ještě knížka. Černá mokřina je pusté místo, to jsem si všiml. Tak vlhké, že cítíte chlad až v morku kostí. Nechte si své oblečení klidně sušit třeba celý týden a stejně bude studené a vlhké, až si ho budete oblékat. Když Martan, a ne Marťan, navrhoval, abychom se tam přestěhovali, tak se mu říkala, že je hloupý. Hrozné místo, říkal. Ale dá se tam vydělat hodně peněz sběrem rašeliny. A u stvořitelova mokrého spodního prádla, on měl pravdu. V deníku Švadleny Very. Tak jo, Švadleno. I'd better report this to the guards. Tamhle se dějou nějaký divný věci. I have to tell someone. Je tam nějaký duch uprostřed a kolem spousta lidí. Dokonce nějaký bojovníci. No, zatím půjdeme stranou. Tohle je vstup do vesnice. If only there were a way back into the mortal world. I'll go directly to the Baroness. Maybe our families are still there. But she... Oh, no. I just refuse to believe that. No. Not even she would ever. She couldn't have. Ale mohla. Have you seen my boy? Esence obratnosti. Výborně. A thousand pardons, mistress. How clumsy of me. Jo, jsi strašně nešikovný. Tady je ta brána do bažiny. Esence síly vůle. Jo, myslím, že to je ta poslední. To jsme viděli přes tu bránu, když jsme byli u přístavu. Takže máme ty esence, zdá se všechny, máme to tady komplet projitý. Tak se půjdeme podívat, co se to tam na tom náměstí vlastně odehrává. The mansion will not protect you, fiend. Come out and face your crime. We aren't afraid of you any longer! The witch hides! Break down the door! Be cautious, my friends. The Baroness has power within her lair, and she well knows it. We rush in at our peril. And who comes now? More minions of the Baroness? Or yet more helpless souls she has tormented? Spíš mě zajímá, co ty jsi zač. Nějaký fantomas nebo co? I cannot say what a Grey Warden is, but clearly you are a stranger. Perhaps it is a sign. I am Justice. I have watched this place and seethed at the wrongs visited on these poor folk, and now I seek to aid them. Once we lived in the real world and the Baroness ruled over us. She took our children and used their blood to work dark and evil magic. And when we burned down her mansion, she cast one final spell that brought our spirits here. We've been trapped ever since, still under her rule. This spirit knows the Fade. If we help him, he might help us. We have no quarrel with this Baroness. I suggest we move on and leave these people to their business. Tell me, stranger. Will you help us in this righteous task? Being a Grey Warden appears to make you an able sort, and thus your aid would be most welcome. No, jako hele, jo. V první řadě se chceme dostat ven z toho úniku. Já chápu, že ty lidi to tady asi nemají snadný, ale... Máme jako celkem důležité věci na práci i v tom našem světě, natož abychom se starali o problémy tohodle. Ale především potřebujeme trošku víc informací o té baronce. From the world of mortals, as are all these people. We lived in a village in the Black Marsh, and the Baroness ruled over us. That was so long ago, it seems like a dream we once had. We finally rose up against her evil, and this is what she did to us. I can't even imagine what happened to our families. Jo, vesnice stále stojí, jasně. No, zcela na rovinu.
Vesnice je totálně v čoudu. Has it been so long? How many years have we been held here? Take heart, good woman. Justice will see you avenged and freed. Will you help us, stranger? If this wrong is to be undone, we will need your aid. O co se jako tady snažíš? These good people have been held in the thrall of this sorceress for too long. I seek to free them. It's been a nightmare that seemed to go on forever. Until justice arrived, we didn't even know this wasn't real. I can no longer stand by and watch. The sorceress has fled into her lair, but a reckoning is called for. We must act, stranger. Já ti nevím, jako jo, my hlavně potřebujeme ven a možná, že ta baronka, když provedla tohleto kouzlo, aby je tady uvěznila, tak asi bude vědět, jak to udělat. Já bych si s ní docela rád promluvil. Out of... Ah, I see. You come from the realm of mortals, as these fine people once did. Was it the Baroness who brought you here as well? Ne, to zrovna ne, ale to je celkem jedno. A teda takhle, leda, že by ta baronka byla zároveň tou matkou. V normálním fyzickém světě. She never had any children that I ever heard of. Perhaps you speak of yet another witch. One who wronged you as these people were wronged. These men and women are dead, yet their spirits remain trapped by the vanity of this sorceress. Until this spirit came, we were helpless, locked into this eternal nightmare. But now, we can act! I do not know how to cross the veil back into your world. Should you aid us now, however, I promise that I will help you search. Jo, jako že to je poněkud málo. My potřebujeme se vrátit a tvůj příslib pomoci to prostě nestačí. Your kind crosses over the veil all the time. To be honest, I cannot even imagine what power keeps you here. The darker spirits, those things you would call demons, they also seek to cross the veil. Perhaps they will have answers for you. I will seek a demon to question, but only if you help me now. Justice must come first. To je dobrá nabídka, ale já si stejně nejsem jistý, jestli mi nějaký ten démon dokáže pomoct. Vypadá to, že ti trvalo pěkně dlouho, než se rozhodl pomoct těmto lidem, tak jak asi dlouho potrvá, než pomůžeš potom nám. You won't help us. Have you no compassion? Do not trouble yourself, good woman. It is pointless to appeal to that which does not exist. I am troubled by your refusal, mortal, but I understand it. We will prevail, even if we must do so on our own. Nathanielovi se to nelíbí. Belaně jo, no ale tak to nevadí. Die! To říká nám. Ukám, že tady jsme nezískali moc velký body oblíbenosti, co? Tím odmítnutím pomoci. Burn it down! Ne, to asi myslej baronku. Burn her! Co ten duch? Má u sebe něco v kapse? Nemá. The mistress says away. Away with you, you hooligans. How dare you try to assault perfection? Hele, já nepatřím těm chuligánům tam. Jdeme si pokecat. Have you come to hurl insults at the mistress? Because I won't allow it. I'll leave it up to the Baroness to decide what's to be done with you then. She'll know. She always knows. Now this is unexpected. I could have sworn I said that I was accepting no visitors, especially from out there. Many apologies, mistress. These strangers have come to speak with you. I thought you... From the lands beyond the veil, I see. How interesting. I will grant this audience. Very good, mistress. I will see to the barricades. Now then. What brings you into my parlor, You seek my aid, perhaps? No, spíš bych to viděl na vzájemnou výpomoc.
Tady pokavať ty výpomoci budeš schopná. Nebo takhle, zkusíme na ní zapůsobit jako šlechtička. Indeed. And I am to believe that some Ferelden scion is my equal then? So be it. Perhaps another born into privilege will understand the treachery that has been inflicted upon me by these simple dolts. Their lives and blood were my due as their rightful ruler. They dared to turn against me. They dared to burn me in my own home. This was their punishment. Their lives are still mine, even now. I will never give them up. Možná jenom chtěli, aby ses trošku ohřála. No i když za ty zvěrstva, co jsi jim provedla, čemu se divíš? Perhaps there is. Rid me of the fools outside, especially that loathsome spirit of justice, and I shall return you whence you came. The task seems easy enough, and she'll free us. So I see no reason why we shouldn't do as she bids. When do we stop talking and start fighting? I'm sick of this hazy dreamland. We can't trust her. She made use of the people out there and she'll use us too. Jo, Nathaniel má asi pravdu. Nemáme žádnou záruku, že nám skutečně pomůže ven. Nejspíš to dokáže, ale... Kruci. Ale... Jako... Rozhodně víc věřím té baronce, než tomu duchovi tam před bránou. I do. If you think this is the best course of action, I will trust your judgment. It is no simple matter to tear the veil, especially when the magic that keeps you here makes it strong. But I am stronger still. To by mohlo stačit pro začátek. Zkusíme. Is your service worth more? Perhaps it is, at that. Very well, mortal. Succeed, and there will be blood enough to permit your wildest fantasies. That and your freedom. Agreed? A dokonce nám ještě slibuje nějakou odměnu navíc. Ovšem problém je v tom, že ta odměna je bagnutá a stejně hráč nedostane nic. Ale zní to lákavě. Excellent. And just in time, it seems. To bylo drsný. And there she is. Now you answer for your crimes, witch! Indeed. Perhaps you haven't met my new protector. Do say hello. You are not the only one who has sought allies from the mortal world, sorceress. So, the Grey Warden and the First are meeting again. And it has an ally. The mistress that is of this place. It is now a friend. Jo, takže spravedlnost má na své straně splozence. No to je vynikající. A co takhle všichni dát hlavy dohromady, uklidnit se a najít nějaké řešení? Nebylo by to... Tohle je dobrý. Nebylo by to lepší? To work with the enemy sworn, never. So you stand with the sorceress. It is a sad day when evil finds such ready accomplices. Enough. It is speaking too much to the Grey Warden. The battle, it must be done now. Každopádně my tady jdeme proti tomu prvnímu. A mimochodem, dokonce i kdybychom stáli na straně spravedlnosti, tak první by se zase přidal na stranu baronky, tudíž v obou případech bychom tady bojovali proti němu, jakožto bossovi. A mezi tím tamhle dva další bossové, ta spravedlnost a baronka si to rozdají mezi sebou. No, jdeme na to. Ne, počkat, ty jsou na naší straně, yes.
To jsou barončinící zraky, ty nám pomáhají, kruci. Někdo nám moc vrazil, to je špatný. How bothersome. It seems you were as good as your word, mortal. The rebellious rabble have been defeated. Now then, I did agree to a reward, did I not? Do you have a preference? Jo, možnosti jsou pěkný, ale v každém případě... Dokonce je tady možnost naučit se specializaci krvavýho mága, jenomže je to taky bugnutý, takže hráč nedostane nic. Tak já nevím, tak řekněme si, že chceme být zdravější třeba. As you wish. And you still need to return to the mortal world, yes? I'll need someone from your world with an actual life force to plunder. And my, my, it seems you're in luck. This one isn't quite dead yet. No, no, I was not to even be in this place. The mother, it is her deceit, her doing. Then we'll know who to thank, won't we? What is happening? No. This is the world of mortals. Beyond the veil. And this... This is a mortal body of flesh. I am trapped within. Máš takovou nezdravou barvu v ksichtě. To jako... Hele, a víš o tom, že jsi posednul tělo mrtvoli, jo? To znamená, že se jako rozkládáš, víš? Jako... Jako zombie a... fuj. You did this. You sided with that foul sorceress and now she has sundered the veil. I have been sucked into this world against my will! She has returned to this realm as well. Can you not feel it? The Baroness is nearby. Hele, no dobře, no tak možná jsme udělali chybu a vlastně jsme jí pomohli, ale... takhle by to dopadlo v obou případech, jo? Dokonce i kdybychom stáli v tom konfliktu na straně spravedlnosti, tak i tak by se ten duch dostal do jeho těla. Do těla Kristofa. You misunderstand. The Baroness, she is not immortal as you are, or as were the villagers she kept trapped. There was such a mortal once, but now? That is a demon of pride. She assumed that role long ago to feed from the mortal she trapped. But here, in your world, here she will be quite something else. To nezní moc pěkně. Ale třeba se s ní zase dohodneme, ne? Perhaps. I wonder if it will be so simple. The veil is sundered, and the tears must be closed lest they continue to spill demons out into this world. I can alter your weapons for a time, allowing them to drive back the Fade's magic. But if we are to deal with the Baroness, we must move swiftly.
Tak a máme posledního člena naší družiny. Spravedlnost. Nebo spíš mrtvola Kristofa a ta ovládaná duchem spravedlnosti. To je teda podivný patron. No jinak ale vezmeme samozřejmě opět Nathaniela a Ogrena. Ne, počkat. Ogrena vnecháme a jako místo něj máme spravedlnost a bereme dál Velanu. Jo, přijde mi to lepší mít mága. Aspoň jednoho. I když na nás spravedlnost na začátku tak vyjel za to, že jsme vlastně pomohli baronce, tak ve skutečnosti má míru oblíbenosti pořád standardně na nule, jo, nic se mu nesnížilo, takže v klidu. Nemusíme se nějak trápit tím, co jsme provedli. A pojďme se rovnou na spravedlnost podívat. Takže on používá tenhle ten palcát, sedmička, síla 3, kondice 3, to je docela dobrý. A štít, Griffova statečnost, jeden brnění, šance na vyhnutí se střelám. Potom má zbroj, těžká kroužkovka, sedmička, má nějaký bonusy, ale tohle je jenom jednička. Nic moc. Potom má tenhle ten pás, žádná sláva, Kristofův medailon, všechny vlastnosti plus jedna, to je dobrý, a vyhnutí se útokům to taky. Prstínek úsvitu, 4 síly, ale minus 1 lstivost, i když tomu moc nevadí jako bojovníkovi, a ledový kroužek. Takže on bojuje mečem a štítem. To nám docela vyhovuje, protože to pro něj máme nějaký velice pěkný věcičky. Konkrétně tenhle ten parádní sekáček. A taky pro něj máme... Jo, můžeme mu dát ten komplet blesku. Proč ne? Má to parádní bonusy, on to mít může. Tak jo. Hnedka bude parádně vytuněnej. Jo. A ještě dostane nějaký štít. Tenhle ten sněmovní, ten je vynikající. No a potom na něj taky můžem šoupnout nějaký erb. Až na to přijde vhodná doba. Teďka rozhodně ne, když jsme tady na misi. Mohl by dostat řetěz hledače. Je to lepší než to, co má, takže tomu pomůže. A tohleto jednoznačně. A to je vše. Dobrý, tak připravíme mu sem věci na léčení. Ne, to jsem nechtěl použít, no tak. Ale tak to je jedno. Ještě energii. No. To si teda moc nepomohl. A podíváme se na to, co je to zač. Je to samozřejmě člověk, ačkoliv to tak možná nevypadá. Ale už má specializaci duchovního bojovníka. Takže to je bezva věc. To je tohleto. No, tím pádem by taky asi nebylo špatný, kdyby z něj byl plenitel a templář. Jo. 66 síly na to, že je mrtvej, tak je teda fakt brutálně silný. Ale kondice žádná sláva, jenom 24, to je dost málo. Tady má 8 bodů, tak vrazíme mu to právě do vitality. A potom, nevím, zatím nevím, necháme to otevřený. Vytuníme ho po stránce duševního bojovníka. To se hodí. Získávání síly zpoza závoje a tak dále. Přízračné zranění okolním nepřátelům. A tady dokonce požehnání z úniku. Bonusy k rychlosti útoku, pohybu, no to jsou mocný věcičky. Vytuníme mu boj mečem a štítem taky na max. To se bude hodit. A potom mu vylepšíme třeba i ty specializace plenitele a templáře. Ať to může používat. Tak, jak sám uzná za vhodný. Jo. Takže ještě nastavit taktiku. To bude patrně obránce nebo rváč. Možná spíš toho rváče. Jo. A je to tam. Máme tady našeho posledního člena party. Spravedlnost. A tohle je mrtvej první. Matching vyvolaný, osmička, bílá ocel, lstivost 2, průbojnost brněním 1, 4 útoky, 5 ohnivé škody, mocný kousek, ale myslím, že ten náš bude možná přece jenom o něco lepší, ta naše sekera.
10 útok, no, způsobený škody 5. Jo, nechám si to, co máme. Ale tohle je vynikající. Hrudní plát trpělivé stráže. 6 síly, regenerace zdraví dokonce v boji. Fyzická odolnost 20. Teda. My aktuálně máme tu zbroj z golema, tu speciální, ale taky máme boty trpělivé stráže. A vlastně snažíme se dát dokupy ten set, takže já si to navleču. To je luxusní. A tu zbroj v úlomku golema, ten dostane někdo jiný. Ještě nevím kdo, možná by nebylo špatný. Tenhle ten ne, ten má tu zbroj lovce blesku. Na ten jel to neunese. Možná to potom dáme Ogrenovi. Tak. Teď ale pojďme zpátky. Brána do úniku. Co to je za podivnou věc? Hele, leze z toho stín. Ale no tak. Tak ty jsi mi teda od pramenu nechyběl. Naštěstí nemá úroveň bose. No, překvapivě rychle to šlo. Jo, to bychom měli. Ten spravedlnost vůbec nebude špatný. A tady byla ta brána, kudy jsme nemohli projít. A tady, jasně. Díky tomu, že jsme sešli ten závoj, tak jsme tady získali tuhle tu truhlu. Boty trpělivé stráže a granát živlů, vynikající. Ovšem my už teda jedny boty trpělivé stráže máme, jako jo. Koukám, že vlastnosti jsou úplně stejný, no tak to nepotřebujeme. Obejdeme tady ten rybníček. Strašidelnej. Doufám, že tam není nějaký vodník. A půjdeme dál. Jo, jasně, tady. Přívrak. Dva přívraky, no tak to je vážná věc. Šoupneme na ně granát živlů. No. Moc to nezabralo, protože tyhle šmejdi jsou na elementy většinou imunní, takže jenom minimální škody způsobilo. Now's better than later. Jo. A tady je pořád ten podstavec, ale tentokrát by měl být už nějak jakoby jiný. A jo, je tady gladiátorův opasek. Teda. Síla, obratnost, síla vůle po dvou a útok plus 4. No tak to je. To je bezva věcička. Komu to dáme? Jo. Se bude hodit spravedlnosti. Pak tady byla cesta někam vzhůru, takže se na to půjdeme podívat. A je tu další bedna z úniku. Rukavice trpělivé stráže a odčarovací nátěr. To je opět novinka pro citnutí. To je vlastně jed působící podobně jako ta odčarovací bomba. Jo, likviduje to kouzla. Až bude v týmu zase Sigrun nebo někdo takovej, tak to můžeme potom využít. Už nám chybí jenom helma a máme ten set komplet. A je to teda set naprosto úžasný. Ale ukryté vodítko. To znamená, že to směřovalo k těm kamenům tady. Tohle je poslední. Už to skoro máš. Na jezírko, kde jsme začali, vzpomínáš? Právě že ne. Ale to bylo někde na začátku, takže to snad tam jako dokážu to najít, to místo. Tady nic není. To můžeme rovnou vrátit.
pomalu budeme směřovat vlastně k vesnici. Jo, tady byl ten Kristofův stán, hele. Plovoucí láhev. Ale máme tu nějaký problém. Jenomže já ho nevidím. Dopis s nabídkou k sňatku, jo. To je tady to jezírko. Plní si mé slunce, můj měsíc, mé všechno. Vezmeš si mě? A ona se mu na to vykašlala a on se potom radši otrávil. No to je vynikající, opravdu. Všem ten prstínek, ten se hodí. Teďka na to ale není vhodná doba. Musíme zjistit, kde jsou tady ty nepřátelé. Tady mi to hlásí nějaký přívraky, ale to bude... Jo, oni budou někde jinde. Tady nahoru a potom doleva. Támhle je, už ho vidím konečně. Takže ta Korinová nabídka k sňatku. No, je to teda smutný osud dvou milenců, no ale důležitý je, že ten prstýnek má naprosto dokonalou vlastnost. To je jako povýšit najednou hned o několik úrovní, takže tu dáme naší hlavní hrdince, tý se to bude hodit nejvíc. Tady jinak nic není, ale tamhle další brána. Kousek před vesnicí, je tam zase přízrak, no jo. Tak běžte na ně. Co blázníš? To mu snad neviděl, nebo co? Běž na něj. Máme skrt. Tak, a tady další truhla. Železná opět a... Jo, helma. A máme ten set kompletní. Kam to dávám? Sem. Jo. Tak, to je tak strašidelný, že se to bojím i já. Podíváme se vlastně, jaký to má efekt v případě, že je komplet set. Spotřebuje to méně energie na svá kouzla či talenty. To je vynikající. A ještě bonus ke zbroji. No, tak tohle... To je... S tím můžeme jít strašit na Halloween. Baronka. So this is the world of mortals. How very dull it seems, so immutable and unchanging. Yet, I am here. I have crossed the veil. The spirits will watch in envy as the mortals of this realm bow down before me. That will not happen, demon. Ah, it seems I was not the only one to be drawn here. How very tiresome. No, jako můžeme se pokusit to hrát ještě na to spojenectví, ale něco mi říká, že to už nezabere. What need have I for allies now? I had no idea I could enter the mortal world this way. Had I known... Oh, but I am here now, yes? Soon I will be queen as this world deserves. And you? You will be the first of my subjects. To se ještě uvidí. Asi je jí z toho nevolno. To bude tím smradem z bažiny. Hehehehe.
To je ona po ránu, když vstane z postele. A je to hnus. To je vlastně démon píchy, akorát, že jo, nějaký prostě upravený, vylepšený, je to ta baronka a... No, tak jdeme na to. Tak oni si budou ještě povídat, jo. Je zmražený. Možná bychom na něj mohli šopnout tuhle tu dvorkinovou bombu. Tak nevím, jestli to zabralo. Ale to je pravda. Ona tady vytváří další brány do úniku. Někdo na to musí vlítnout a zrušit je. Honem, velená spravedlnost. Na ten jel sejme tamhle ten stín a hlavní hrdinka jde po baronce. Speak and it will be done. Hej, kam jdeš? Se vrací domů na hrad. Musíme zrušit tu bránu hlavně. Dělejte. Jo. Vysává spravedlnost. Chtělo by toho léčit, ale co pak to půjde teďka? No, konečně. And so it is done. For what it is worth, thank you. I have fulfilled my vow. May the victims of that woman's madness rest in peace, wherever they have gone to now. It seems I cannot return to the Fade. I am trapped here, in the body of this Grey Warden. There are memories within this poor man's mind. They're difficult to see into the Fade. Yes, I understand now. What shall I do, mortal? I know little of your moral character, but you are of this world. Jo, jo, jako... Řekl bych, že asi můžeš pokračovat v tom, co Kristof dělal, ale teda... doporučuji nosit na hlavě helmu, jo? A taky by to chtěl nějaký deodorant, hodně silnej. And that was your pursuit when you were meant as an observation only, not to appeal to your vanity. There is... It seems I am at a loss. I know nothing of this world, and have only a few memories of this Grey Warden to draw from. I do not wish to die. What shall I do, mortal? I know little of your moral character, but you are of this world. Surely you can advise me. Já nevím, jako dělej, co uznáš za vhodný, že jo? Můžeš třeba strašit malé děti, jo? Nebo se zabydlet na nějakém hřbitově a... No, jako prostě je to na tobě. A nebo se můžeš přidat k nám, ale v takovém případě teda Ogren už nebude asi nejsmradlavější člen družiny, protože... Míra rozkladu evidentně je značná a no to teda musí být vůně. The demons seek out the dreamers, those mortals that come to the Fade, and they draw sustenance from their memories. My kind has no such compulsion. We feel sorry for you mortals, trapped as you are in this dismal place. But now, I am trapped as well. Alas. I have no purpose here. No goal. You mean continue this mortal's mission? As a Grey Warden? It was a darkspawn who murdered this mortal most ignobly. And the ones that commanded it yet live.
To avenge his death. Yes, that would be a purpose. Yet, should I join with you? You seem uninterested in virtue, but perhaps I am too quick to judge. I would join you, if you will have me. Jo, pořád reaguje na to naše spojenectví s baronkou. No, ale ty jsi se zase dal dokupy se splozencem, takže jako nám nemá moc co vyčítat. That is not my name. I have no name. Only a virtue to which I aspire. If I am to need a name, then use that. I am Justice. And for now, I am pleased to travel at your side, Grey Warden. Jo, líbí se mu to. Se divím. Nemám jméno, pouze ctnost, o níž usiluji. To je dobrý. Za vesničany, které baronka uvěznila v úniku, se postavil duch spravedlnosti, ale dal si teda na čas. Když velitelka strážců uprchla skrze trhlinu v závoji, strhla ducha spravedlnosti s sebou. Duch se poté usídlil v těle šedého strážce Kristofa. Baročina porážka lapila ducha spravedlnost ve světě smrtelníků. Protože se rozhodl, že Kristofovo poslání mělo smysl, přidal se k velitelce strážců. To tedy jako k nám. Be wary. There is much in this world that would prey on you. No od tebe to sedí, když jsi tady poprvý. Podíváme se, co měla baronka u sebe. Ohňodusy. Je to pro mága, to by možná nebylo špatný. A klíč od skladiště v docích, zašlý stříbrný klíč a ještě pouto duše. Teda, duševní odolnost 50, duševní poškození 100, wow, to je naprosto dokonalý pro nějakýho mága, který tyhle ty věci využívá. A to by konec konců Velana užívat teoreticky mohla, nebo možná spíš Anders, a zatím to necháme tady, ale... rozhodně se podíváme, jestli by se jí nehodily tyhle ty ohňodusy. Jo, ona má teprve první stupeň. Tohle jí pomůže. Přímo do hradu se nedostaneme, to nejde. Takže to obejdeme. No a protože, hele, co tam dělá, pojď sem. To je divný. Se tam zasekla nebo co? Já snad budu muset přímo za ní. No, jo, dobrý. Protože už máme ten klíč, tak se můžeme podívat i v naší jakoby realitě, tam dozadu. Jak tam byl ten přístav. Možná tady něco zajímavého objevíme. Trosky. Je tu dárek, nějaká mísa. Truhla. No sakra. Další vlkodlaci. To jim to ještě nestačilo. Spravedlnost povýšil. No, to rychle. Immediately. Wow. Nátěr živlů, to je další jakoby nový jed v rámci procitnutí. A opět to funguje úplně stejně jako ta bomba. Jo, prostě působí to zranění všema čtyřma nebo teda pěti typama elementárních poškození. Kromě toho, tady jsou recepty na ty granáty a jedy, dokonce na past a prsten drsnosti. Pro Lotra, kondice 6, to je dobré. Možná, že Nathaniel by to uvítal. Tohle mu zvedá lstivost. Tohle obratnost a lstivost. Možná by to bylo spíš lepší pro Sigrun, uvidíme. Každopádně někomu by se to hodilo, to asi jo, je to dobrý kousek. Co tu máme dál? Spoustu nějakých beden. Tato bedna obsahuje rozpadající se vetež. Této bedně je řada lahví, jejich obsah se již dávno vypařil a já to nestíhám přečíst. Pod snílým ovocem jste našli meč. Jo, ten jsme hledali. V rámci toho úkolu. Máme najít meč a... odevzdat ho někomu a tady, meč Sira Alvarda, dokonce ho můžeme používat jako běžnou zbraň. Je to dobrý. 50% šance na zapálení cíle, no teda. Ale my ho budeme muset asi vrátit, takže... nebudeme si na něj moc zvykat. V této krabici je rozpadající se vlna, do které se pustili moly. O, zajímavé. Na dně této krabice je páchnoucí cosi.
A tady je kost. A ještě jedna truhla. Jo, runa, nákrev, ne počkat, jo? Nákrev na runu pozornosti dokonce dvakrát. To mě zmátlo. Jako, k čemu dvakrát, když stačí jednou? A myslím, že to tady vzadu máme komplet prošmejděný. Tak jo, panstvo, vracíme se zpátky. Máme projít tou vesnici, máme projít tou bažinu. Když to vezmeme kolem a kolem, tak už toho moc nezbývá, ale něco přece. Nám totiž stále chybí... This thing you did. The murders of those men in the forest. What of it? What you did was wrong. You must make amends. And to whom should I make these amends? Those humans are dead, if you recall. You must make amends to humans. It was your condemnation of their race that led to your folly. I wouldn't expect that to occur anytime soon. Spravedlnost má pravdu. Jasně, tak by to měla udělat, a to co nejdřív. Ještě nepůjdeme ven. Ještě jsme tady úplně neskončili, protože pořád nám ještě chybí ta dračí lebka. Tady. Než tam umístíme všechny ty kostičky. Tak, tak. A sem, tlamičku. A roh. A ještě tady nějaký zoubky nebo co. Co to bylo? Tam něco proletělo, vypadalo to jako nějaký blesk. Ale asi to nebyl blesk. A asi to nebyla ani stíhačka. Možná něco, co se tomu podobá, ale... What happens when this body of yours expires? How long does such a process take? I don't know. Can you still walk around once you're simply bones? So I'm led to believe, yes. That is incredibly disturbing. Bezva, chodící kostlivec, no, to si máme na co těšit. Vede to na tohle místo. Přátelé, to je královna černé mokřiny, to je ten drak, ale to je vlastně přívrak a šlehají z toho blesky a no teda, tak jo, značka smrti od vrahovna, to je jasný, Valana, možná bychom mohli zkusit, no jo, ale ta bouře století dělá elektrické poškození. To asi na něj moc nezabere, ne? Ale tak zkusit to může. Moc kouzel. Do toho bouře. Někam do prostředí. Do toho vánice. No a Velana je tuhá, no výtečně, fakt jo, to se mi povedlo. Is it time to kill something? Cítím se rozšvíkaný. Onem léčení pro Nathaniela a pro spavrdelnost taky. Hlavně rychle. Třeba to není dobrý. Hej! To je ten drak? Nabitý chomáč. Nabitý chomáč. Ten chomáč se ale přibližuje k té kouli, to znamená, že až se tam dostane, mu to asi nějak pomůže, nebo co? To by chtělo provést nějakou hromadnou paralýzu. Ale my už nemáme mága, takže ne. Zatraceně. To nestihneme.
tak, ještě dvě a vylečilo jí to. To není zrovna dobré. A zase. Tak dělejte, musíte se teďka rozdělit. Potřebujeme dostat ty chomáče. Honem, doplnit výdrž. Dělejte, už se to blíží. No tak, honem. Spravedlnost dostane támhle ten. Nathaniel sejme ten chomáč vzadu. A musí to jet. Musíme to stihnout. Co do toho mlátíš? Mazej na ten chomáč. Dá se to omráčit? A stihli jsme to. Žádný léčení nebude. A zase. Tak ho ne. Jo, na ten jde po něm. Sva, ty běž tam. No, musíme jim to nandat, chomáčů otrceným. Ještě. Poslední dva. To mrtvý. Tím je úkol hotovej a velena je na nohou, no. Zaspala to. Kouzlo strážce. 8 magier generace many v boji a 8 brnění. A ještě baret netečnosti k tomu, teda. Ten je snad ještě lepší. 10 magie, 5 brnění, odolnost proti kouzlům 10, fyzická odolnost, mentální, teda. Potom hrubě vyřezaný přívěšek pro bojovníka minus 25% únavy, to je šikovný. Pouto země pro mága, spousta prachu, dokonalý diamant. Mocný věcičky. Tak dáme jí toho kouzlostrážce. No, otázku je, jestli je to opravdu lepší než archivářova kůže. Když to porovnáme, tak tohle stojí skoro 10 zlatých. Tohle je jenom 5, ale ty vlastnosti, no ale dobře, dáme jí to. A k tomu tenhle ten baret, ten je jednoznačně lepší, tam není co řešit. A potom jsem tady ještě viděl něco a to je, jo, suť z dračích kostí. Prastará dračí kost. Z kostí tohoto prastarého draka takřka sálá moc již obsahují. A je to úkol. To bude opět nějaký ten materiál pro Vadera. No a teď už to tady máme opravdu definitivně komplet projitý. Takhle vypadá celá mapa Černý mokřiny. Vrcholek hory. A můžeme se vydat zpátky dolů. No a kromě toho, že se vracíme zpátky, tak tím i dokončujeme tuhle tu kapitolu.
a zároveň se můžeme loučit. Jo, protože zase ty další věci, to znamená dodělávání questů, hovory s našima družiníkama, dárky a tak dále, to si necháme na příští samostatnou epizodu. Konec konců, ta Černá mokřina sice není zase až tak dlouhá, ale krátká taky ne, takže jako opravdu bude nejvyšší čas epizodu ukončit. Ale doufám, že se vám to líbilo. Já osobně v těch tří těch jakoby v libovolném pořadí hrajte kapitol mám nejradši právě Černou mokřinu. Myslím, že tam jsou nejzajímavější nepřátelé a i ten příběh je dost zajímavý. Takže to by asi tak bylo. Příště uvidíme, co nás bude čekat dál. Zatím ahoj.